Máme 5 hodin ráno a my se jdeme podívat na východ slunce na chrámu Angkor Wat. Musíme si dokonce svítit baterkou takhle v telefonu, protože kdybych nesvítil baterkou, tak to vypadá takhle. Dobré ráno, my jsme na Angkor Watu a jdeme na východ slunce, tak snad ho uvidíme. Snad nebude zataženo první den v Kambodži. My jsme si našli místo, kde budeme sledovat východ slunce. Nejdeme k něm známým jezírku na levý a na pravý straně. Rozhodli jsme se, že zůstaneme tady vzadu takhle opodál trochu na knihovně, protože si myslíme, že tady takhle nikdo nebude, že všichni budou nahandrkovaný jakoby tam vepředu, ale potom vám ukážeme ty davy lidí, kteří tady jsou na východ slunce každý den. Zatím nemáme žádný sluníčko, jelikož jsou dneska mraky, takže bohužel je dneska náš poslední den, kdy my můžeme jít takhle na východ slunce, takže uvidíme, jestli to ještě vyleze nějak hezky, aby jsme si to mohli natočit a hlavně, aby jsme to mohli zažít, ale ještě víc zajímavý než ten východ slunce tady nad Angkor Watem je to, kolik tady je všude lidí. Tady seděli jsme na tady té knihovně za náma a byli jsme vlastně jakoby na té pravé straně, kdy se vleze do toho areálu a my vám ukážeme tu známou levou stranu, kde jsou všichni turisti. Jak se cítíte vy dvě takhle brzo ráno? Já dobrý, ale už bych jela na snídaňku. A ty, mami? Dobrý. Když se ptáte, jestli se vyplatí východ slunce na Angkor Watu, tak za mě asi jo, to vidět prostě a zažít to, pokud máte víc dní, tak rozhodně, ale počítejte s tím, že tady 100% nebudete sami a za druhý tady budou prostě tisícovky lidí. Je hezký to, že tady jste za tmy a ono se to pak takhle rozsvítí, jako vy spoza toho chrámu, ale ten počet těch lidí, se kterými to tady jakoby zažijete, to je masakr. Sami, úplně sami. Jestli bych to absolvoval znova, asi možná ne, ale pokud tady budete, tak na to běžte, abyste to aspoň jednou zažili, protože je to krásný, jakoby to vidět, ale zažívat to znova bych asi zrovna nemusel. Tak máme 7 hodin ráno a my teprve teď vyrážíme na snídaní. Tak jsme po snídaní a vyrážíme na další chrámy. My jsme dorazili na náš první dnešní chrám, který je obrostlý stromem a ten se jmenuje Tasom. Tady to už není ani tak moc chrám, jako spíš ruiny. Teď se jdeme teprve podívat na chrám Tasom, protože tady to byla jenom vstupní brána a potom pojedeme na další chrám, který se jmenuje Ismebon a Prerup. Tohle
tenhle chrám má taky teda nádhernou výzdobu, tady všude jsou takhle sochy. A některý mají takový jakoby úsměv, jako třeba na Bejonu, ale některý jsou pak poničený, takže to není jakoby všechno stejný, ale i tak prostě je to nádherný. Když se podíváte třeba, jak to stavěli, tak třeba tenhle kámen, jak je tvarovaný, tak prostě ty kameny jsou jenom posazený na sobě a mezi tím to prostě nic nedrží. Dokážete si představit tu civilizaci, která tady žila takhle v těch lesích, v těch chrámech? To je něco. Tetris. Je místní hlídač. My budeme opouštět tenhle chrám a pojedeme se podívat na East Mebon. A hned naproti chrámu se nachází ještě jezero, tak se sem jdeme taky ještě podívat. A pak pojedeme na další chrámy. Naše druhá zastávka je chrám, který se jmenuje East Mebon. A já o něm teda moc nevím, jenom vím, že to je hinduistický chrám. Ale tamhle nahoře jsou takhle tři ohromné věže. Tak se tam jdeme prostě podívat. Mimochodem tenhle pán, který nás dneska vozí, po nás chtěl původně $30 a potom k tomu přišlo další 15, jelikož jsme jeli vlastně na východ slunce ráno na Angkor Wat, pak nás odvez na hotel na snídaní a teďka s náma zase jezdí. Takže vlastně cena na celý den za nás všechny je $45, což si myslím, že je docela super, protože takhle v pěti, když se to rozdělí. To znamená, že to není o tolik dražší, jak třeba tuk-tuk. A mě, kdybyste jezdili na tuk-tuku, tak tady budete strašně zaprášený a tady v tom máte krásný komfort. Tam klimatizaci, navlhčený ubrousky, vodu, prostě všechno. A hlavně nám zastaví, kde si řekneme. My si řekneme, že si chceme zastavit tamhle. My si to můžeme projít, pofotit, podívat se, můžeme se najíst a tak. Takže to prostě je všechno tak na pohodu, nikam se nespěchá a máme ho prostě na celý den. On nám vždycky jenom řekne, kde na nás počká a tím to prostě hasne. U nás ve středověku byly všude koně, tady měli prostě všude slony. Já si to ani neumím představit, když tady bylo tolik zvířat. Ten mazec. Všichni ostatní jsou tamhle vevnitř, já to takhle obcházím bokem, protože já vždycky si ten chrám chci projít kolem dokola a pak teprve ho navštívím zevnitř. My pomalu teďka budeme opouštět East Mebon a jedeme na chrám, který je tady asi půl kilometru a se jmenuje Prerup a tam v podstatě prý nádherný západ slunce. Každopádně tady ty dva chrámy jsou strašně podobný, ale tamten je ještě větší. Pokud si koupíte lístek na Angkor Wat, tak já vám doporučuju ještě v ten den jít na západ slunce sem, protože tady odsaď vidíte dva chrámy, za který zapadá sluníčko. Je to prý úplná nádhera. My to bohužel neuvidíme, ale pokud tady budete takhle a budete mít možnost to udělat, tak to rozhodně udělejte, protože to prý má být nádherný. Tak dobře, já vám řeknu, jak my jsme projeli všechny tady ty chrámy v tom areálu Angkor Wat. My jsme vlastně začali úplně první den na chrámu Bejon, potom jsme jeli na sloní terasu a navštívili jsme chrám Babun a Preah Khan, kde jsou taky stromy. To jsme udělali všechno za jeden den. Druhý den jsme navštívili Angkor Wat, kde jsme strávili celý den a potom, dneska jakože třetí den té naší návštěvy tady v Angkor Watu, my vlastně děláme tu východní stranu. Byli jsme na tom chrámu Tasom, teď jsme byli na East Mebon, teďka děláme Prerup, což je tady ten chrám s tím západem slunce. A pak plánujeme ještě, že se pojedeme podívat na Srang, pokud to říkám správně, což jsou bývalý královský lázně a královský bazén. A potom jsme chtěli udělat ještě Taprom. Teď si ještě domluváme, jestli nepojedeme ještě na jeden chrám, který je dělený z růžového kamene, ale ten je 37 km daleko, takže se dohodneme všichni, jestli tam vůbec pojedeme nebo ne, ale tohle je náš itinerář, tak vám to snad třeba pomůže. Jsme se dohodli, že se zeptáme řidiče, jestli by nás vozil ještě na Bantay Straight. Je to trochu dál, ale měli jsme už dvě doporučení, že ten chrám je nádherný. Měl by být postavený z růžového kamene. Uvidíme, jaký to bude a snad to bude stát za to. Asi po půl hodině cesty jsme dorazili na chrám, který se jmenuje Bantay Sray. Tohle je ten růžový chrám a zároveň Bantay Sray se překládá jako ženský chrám.
takže se tam jdeme podívat a pak tady kolem, všude jsou rýžové pole, takže si to všechno projdeme a pak pojedeme zpátky vlastně do Angkor Watu, do toho areálu a projdeme si ten zbytek, který jsme měli v plánu dneska. Tenhle chrám by měl být nejlepší detaily ze všech chrámů, který se nacházejí tady v Siem Reapu. Všechno prostě jenom vytesaný do kamene. Tady to je za mě nejkrásnější chrám. Mají to nádherně vydetailovaný, vystylovaný. Tak pěkný. Teď se trošku zatáhlo a takhle vždycky, jak se zatáhne trochu pod mrakem, tak je tak příjemně. Jinak tady je prostě takový teplo. Jak se ti líbil tenhle chrám? Jo, je pěkný. Je a který se ti líbil zatím nejvíc ze všech? S těma hlavama, nevím, jak se to jmenuje. Bejon, Bejon, mě Bejon, taky. Bejon a ten byl nejkrásnější, pak byl Angkor Wat a pak tenhle. Celý chrám jsme si prošli, tady je teďka ještě taková přírodní cesta podél rýžových polí, tak se tam jdeme podívat. Pán nám říkal, že bychom měli dokonce vidět i buvoly, tak já doufám, že je uvidíme, protože já jsem viděl nějaký po cestě sem a chtěl bych se strašně moc vyfotit a chtěl bych to vidět, tak doufám, že nějaký uvidíme. A potom jedeme zpátky tam, kde jsme byli teď, k tomu chrámu Prerup a tam pojedeme na starý královský bazény a lázně. Když přijdeme do dodávky, tak dostaneme takovýhle navlečený ubrousky a to je úplně super. Vždycky, že jak je tady prašno, tak to je úplně bomba. Krásně voní. Předposlední dnešní zastávka je chrám Ta Prom a ten je známý od roku 2000, protože se tady natáčelo Tomb Raider s Angelinou Jolie. Tohle je důvod, proč jsme sem přijeli. Tenhle známý strom. Bohužel do té doby, než se tady natočil film, tak se o ten chrám nikdo nestaral a v té době vlastně, když oni tady začali točit, tak už bylo docela pozdě na nějakou obnovu toho chrámu a od té doby teďka to už ničí jakoby turismus, protože sem chodí strašně moc lidí. Tohle je nejnaštěvanější chrám po Angkor Watu. A vlastně takhle dneska už tady drží ten chrám, aby nespal. Chrám Ta Som, který byl první dneska ráno, a chrám Ta Prom jsou podle mě ty nejfotogeničtější chrámy, které tady uvidíte. Řáp už drží celý chrám, jinak by to už celý tady skolabovalo, tady ta, takhle ta střední strana. Ale tady takhle pak už tady to popadalo. Ale ten chrám je teda taky nádherný. Tady vzadu je ještě jeden velký takhle v rohu a ten vypadá taky teda nádherně. Tady to je asi nejhezčí chrám dneska, co jsme viděli. Ale jeďte sem až na večer, protože tady není moc lidí. Jak to roste tady skrz tu zeď. Tady je takhle další strom. Nádhera. Chápete, že tohle místo mám teďka sám celý pro sebe? Tady nikde nikdo není. Hele. Tyjo. To je masakr tohle. Hele. Wow. A to se táhne tam takhle dozadu ještě. Podívejte, jak to tady vypadá dneska. Ty stromy tady normálně prorůstají skrz ty chrámy.
všude ale taková spousta detailů. Já jsem tady z toho úplně nadšený. To je tak nádherný. Sem prostě musíte zajet na večer. Sem jeďte. Tohle fakt stojí za to, je to fakt super. My to tady máme hlavně celý pro sebe a je to úplně úžasný. To mě na tom baví daleko víc ještě všechno. To nejsou prostě jenom ruiny, ale to jsou prostě ty stromy, to máte jaký příležitosti na fotky, to je krásný. Tak si myslím, že tady takhle sami nejsme. My jdou vždycky po skupinkách. Vždycky je třeba 15-10 lidí. Oni si vyfotí jednu fotku a jdou. A rychle. My si vždycky počkáme. A máme to sami. Jo. Strom, který jsem vám pozval teďka, tak tady je z druhé strany takhle podepřený. Jednak by to celý spadlo. Tohle je ten nejhezčí chrám, který tady je, ale musíte sem prostě večer, jinak si to vůbec neužijete a budete z toho mít úplně jiný zážitek, než máme my. Tyjo. Tady jsou takhle všude ty ruiny, ale hlavně tady jsou takhle všude takovýhle stromy. Tenhle chrám je právě unikátní v tom, že vlastně i dneska má stejnou podobu, jako když ho našli Francouzi v roce 1180. A v minulosti to byl králův chrám, takže tady sídlil král. Tohle je tak nádherný zakončení tady našeho poznávání Kambodži a Angkor Watu. To je úplně neuvěřitelný. My pokud to stihneme, tak ještě pojedeme na západ slunce tady nedaleko nad jedno starý královský jezero, kde jsme se měli zastavit předtím. Ale náš řidič řekl, že nás odveze nejdřív sem, protože tady by zavírali ještě před tamtím místem. Takže my jsme mu strašně vděční, že nás zave sem, protože to tady je úžasný. A i kdyby jsme nestihli tamto, tak už nás nebude tolik mrzet, protože vidíme tady ty nádhery. Tohle prostě to je. Já jsem teďka v části, kde nejsou vůbec žádný lidi. A přitom tamhle takhle za mnou je ten nejznámější strom v celém chrámu. Já doufám, že se vám tady ty videa z toho Angkor Watu líbí, protože nám se tady líbilo strašně moc. Možná to bude takovej b-roll s hudbou, protože my jsme toho tady natočili a nafotili prostě ohromnou spoustu. A dneska je náš poslední den v Kambodži a zítra odlítáme zase do jiný země. Dokážete si to jenom představit, že jste francouzský objevitel ve 12. století, přijedete prostě na místo, o kterém nikdo nikdy neslyšel v té době, nikdo o něm nevěděl, vysekáte tady prostě prales a tady najdete prostě takovýhle chrám? Já to prostě nechápu. Já jsem tak rád, že jsme se podívali do Kambodži, protože tohle je jedna z nejlepších zemí, kterou jsme kdy viděli. Ten chrám, kde jsme byli předtím, kde byly ty vytesané kameny, ten byl nádherný, ale to se nedá rovnat s tímhle. Nejkrásnější chrámy tady, Tafrom, Bayon a Angkor Wat. Tyhle tři jsou tři chrámy, které musíte vidět. Ale musíte si to rozdělit do tří různých dnů a musíte tam jít vždycky na večer do každého z nich. Mimochodem, tady u toho stromu takhle za mnou, tady se natáčel Tomb Raider, přímo tady na tom místě, takhle. My už tady jsme snad asi úplně jediný lidi, protože už nás tady dokonce vyhazují hlídači, protože oni už zavřeli asi před půl hodinou, ale my jsme se tady už ztratili už asi dvakrát nebo třikrát a nemůžeme najít cestu ven. Tak a právě jsme dorazili na naší poslední zastávku v Angkor Watu a to je místo, které se jmenuje Srasrang a jsou to bývalý královský lázně. A dokonce tady uprostřed toho jezera je dokonce i malej zatopený chrám, ale teď je tady tolik vody, že ten chrám není vidět. Na to, že jsme dneska vzhůru o 4 od rána, tak si myslím, že si vedeme docela dobře s energií. Takhle celý tohle jezero měl král ke koupání a zároveň to byl i zdroj pitné vody. Za mě Kambodža top. Doporučuji, já doufám, že se sem jednou vrátíme. Jela bych na jich na ten Koh Rok se podívat. A ještě bych jela tam do těch hor, nebo kde to je, tam na sever, tam žijou ty růžový delfíni, tak tam bych se jela podívat. Normálně tady a v Laosu jsou jenom dvě země na světě, kde jsou růžový delfíni, jsou úplně slepí a žijou v řekách. Já se jdu ještě rychle podívat tady takhle dolů, abych se podíval tady na ty sochy nádherný a musíme jet. Tak jo, to byla poslední zastávka a vyrážíme zpátky na hotel. Tak a dneska jsme jezdili celý den, od 4 od rána tohle dodávku. Já jistím, dorazili zpátky na hotel. Teďka večer už nás čeká jenom tohleto. A zítra ráno v 6 pro nás přejde stejný řidič, se kterým jsme jezdili teďka poslední dva dny a poveze nás na letiště a letíme zase do jiné země.
kam se nemůžu dočkat mimochodem. Takže Kambodža za nás je úplně úžasná. Nemějte strach, pokud máte nějaký obavy z cesty sem. Naprosto si to užijete, jsou tady úžasní lidi. My zítra letíme zase dál, ale teď ještě skočíme do bazénu. Takže do té doby zatím čau.